Dobrý den všem. Vítám vás u dalšího online rozhovoru a dnešní hostkou je Alena Antonovičová, zakladatelka nadačního fondu Auru Hakos. Dobrý den. Dobrý den, Adriano. Děkuji za vaše pozvání. Vy jste česká filantropka a působíte v Kolumbii, říkám to správně? No, říkáte to moc krásně. Já bych ráda, kdyby se to mohlo takhle pojmout, protože bych si to sama asi nedovolila říct, ale ano, snažím se pomáhat tam, kde je to potřeba. A protože je to moje dobrá vůle, komu jsem se rozhodla pomáhat, tak v mém případě jsou to Indiáni, kteří žijí v daleké Kolumbii, v severní části Kolumbie, v pohoří, které se jmenuje Sierra Nevada de Santa Marta. A tihle Indiáni chrání pobřežní pohoří, vlastně nejvyšší pobřežní pohoří na světě, to je právě ta Sierra Nevada de Santa Marta. Já jsem se tam octla, vlastně všechno, co dělám, tak jsem nikdy neplánovala. Vlastně mě to všechno nějakýma cestičkama přivedlo tam, kde jsem. A jedna ta cesta vedla do té Sierra Nevady a tam jsem vlastně uviděla neuvěřitelnou krásu přírody, jako přírodní krásy. Já jsem nikdy nebyla okouzlená tak, jako právě v té Sierra Nevadě těma výhledama a těma vysokýma horama, těma údolíma, těma rostlinama a kávou, která se tam pěstuje a výhledy na moře. No zkrátka, pro mě to není jenom nejvyšší pobřežní pohoří na světě, který se uvádí, je protože má výšku nejvyšší bod tohoto pohoří, je téměř 6000 metrů vysoký, Pico Colón a hned vedle Pico Bolívar, ale je jenom 40 kilometrů vzdálený od pobřeží Karibiku, takže to je prostě unikátní místo na světě. A mně se tam ohromně líbí a považuji ho opravdu za něco mimořádně krásného. A tady ti Indiáni tohle pohoří chrání. A mají důvod, proč ho chránit, protože to úpatí Sierra Nevady už na několika místech je velmi jako znehodnoceno různými developerskými stavbami, různými továrnami na těžbu čehosi, různými, teď se tam hodně pěstuje banán, jo? Banánový vlastně plantáže a těžaři kácejí stromy, aby tam mohli nasázet vlastně monokultury, které tam nebyly vlastně v těchto těch místech původně se nevyskytovaly. Takže tím narušil celý ten unikátní ekosystém toho pohoří. Indiáni. A nejsou to jenom Aruakové, tam žijí ještě další tři kmeny, ke kterým se vrátím. Ale tyto Indiáni vlastně považují to pohoří Sierra Nevada za srdce světa. Oni říkají Corazón del Mundo. Proč? Protože tady v tomhle pohoří vlastně se vyskytují všechny klimatické pásma, které jsou na světě. To znamená od těch zasněžených špitných, věčně ledových a věčných ledovců, který pokrývají ty nejvyšší body pohoří Sierra Nevada, tak vlastně až po pouště, až po savany, až po vlastně břehy oceánu karibského. Takže to je prostě opravdu jako zajímavé místo i v rámci celé Kolumbie. Navíc se tam má obrovskou biodiverzitu i v rostlinách, ve zvířatech, v hemizu, v motýlech, jako nikde jinde v Kolumbii. Protože to pohoří vlastně je obklopeno za prvý tím Karibským mořem ze severu, z jihu a z jeho západu vlastně vodními rameny řeky Magdalena, vodou, různými větvemi a různými močály na straně teda toho západu a na východě je poušť,
která vede až vlastně k Venezuele. Takže ono vlastně migrace čehokoliv je tam tímhle způsobem znemožněna. Proto se tam vyskytují tvorové, které už nikde třeba jinde neexistují. No ale abych se vrátila teda k těm Aruakům. Já jsem vlastně díky nějakým svým cestám jsem se dostala díky tehdejší přítelkyni kolumbijský na jedno místo, kam mě vzala na úpatí právě toho pohoří, kde měli Indiáni setkání a kde se řešila nějaká další spolupráce s právě s Kolumbijcema z Medellínu a setkala jsem se tam vlastně s několika týpkama, který mě pozvali na druhý den, jestli se nechci podívat k ním do vesnice, což jsem uvítala, protože mě to opravdu zajímalo. No a tímhle způsobem jsem se dostala vlastně do vesnice nad Vajruparem, do místa, které se jmenuje Birua. A je to vlastně rodiště jednoho z těch Indiánů, který mě tam pozval a kterýho jsem později já pozvala do Prahy. A protože to bylo v období dešťů, tak vlastně tam byl takový trošičku dobrodružství v tom, že my jsme, jedna posádka vyjela jeepem, protože se tam těžko dá jet něčím jiným, než podobným typem aut. Tak jsme vyjeli nahoru do těch Birua a řidič se vrátil pro tu druhou partu, která mimochodem měla jako naše oblečení, jídlo a vlastně další věci potřebné k nějakému přežití. No ale nevrátil se, oni se tam zasekli, protože z toho koridoru, kterým my jsme vyjeli, tak se díky prudkým dešťům stala řeka a nemohli prostě vyjet nahoru. Takže, ale my jsme zase nevěděli, jaký je ten důvod, proč nevyjeli, protože tam nebyl signál, tam nebyla elektřina, tam jsme se vlastně nemohli jako vůbec nějakým způsobem skontaktovat s civilizací nebo s městem. Takhle to tam ty Indiáni jako mají a oni to nepotřebujou, oni to jako ani nemají zájem. No, ale my jsme ten zájem měli, my jsme chtěli vědět, jako jestli je někdo neunesl, nepřepát. No prostě možností mohlo být hodně. To bylo ještě v době, kdy se tam opravdu jako mohlo tohleto stát. No, ale druhý den se jim podařilo projet, protože ten déšť jako ne, že by přestal, ale trochu se zmírnil. No a tohleto dobrodružství vlastně, kde my jsme jako zůstali v ohladu, neoblečený a prakticky v zimě, protože tam je velký rozdíl mezi dnem a nocí, tak nás propojil s těma Indiánama, který teda tam žili. Indiáni neměli, neumějí španělsky, tam prostě vždycky někdo přišel a řekl třeba večer, good morning, jo? A to byla prostě jediná vlastně znalost angličtiny. Španělsky taky neuměli, mluvili jenom řečí iku a tu jsme tehdy teda nerozuměli, ani dneska ji neumím, jenom pár výrazů jako děkuju, nashledanou a tak dále. Tak, no a já jsem, oni potom, když teda se dostali k nám, tak nás provedli po vesnici a ukázali nám vlastně, jak to funguje, takový indiánský vesnici, kde vlastně se žije velmi, velmi jako v komunitě, jo? Prostě se vaří pro všechny, ženský, všechny měli v rukách něco, nějaký háčky a nějaký vlákna a pak teda vlastně jsem se dozvěděla, že to je jejich spirituální činnost, vlastně denodenní, kterou vykonávají už od 4 let, jako malí holčičky se začínají učit plíst nebo háčkovat takový tašky z ovčí vlny a to vlastně je svým způsobem dneska i živý, protože se proto dá koupit a vlastně podporovat i tady tímhletím ty Indiánky. Já to od nich, když kupuju, tak kupuju od samoživitele, který vlastně nemají jinou možnost se uživit, než právě tím pletením těch krásných močil, který vlastně můžu i ukázat tady na kameru. No a
Já jsem, ono to všechny ty náhody nějak na sobě navazovaly. Já potom jsme se vlastně tam teda tak jako spřátelili, dozvěděla jsem se, že vlastně jediný to, co je opravdu drží při životě, je pěstování kávy. Že vlastně káva se stala jediným zdrojem jejich příjmu, protože v těch vejškách, kde oni obývají, kam se schovali a utekli před Španěly někdy už v 16. století, kdy Španělé vlastně začali masakrovat místní obyvatele za účelem obraty o to zlato, které nosili, přepadávali ženy, znásilňovali ženy a tak dále. A tady ty Indiáni, když to viděli, tak měli vlastně využili toho geografického místa, kde byla to pohoří, a oni vlastně utekli do pohoří, kam se schovali před těmi Španěly. A tam se zakonzervovali a zůstali víceméně 400 let bez kontaktu s okolním světem. To znamená, že oni si velmi uchovali ty svoje původní tradice, nebyly ovlivňovaný těma vnějšíma vlivama, jako například na jiných místech v Kolumbii. Když jsem vlastně se vrátila po tady tomhle setkání zpátky do Bogoty, tak jsem měla možnost se tam potkat s jedním mým známým z Prahy, který mě seznámil se svým kamarádem, který se tam přestěhoval před nějakou dobou, a ten říkal, podívej se, tohle je hrozně zajímavý, že se znáš s těmahle Indiánama, a to by určitě zajímalo našeho kamaráda, který vlastně založil festival Evolution. A dali mu kontakt na mě a mě na něj, až se vrátím do Prahy, tak abych se s ním spojila a aby jsme vlastně domluvili nějakou návštěvu teda někoho tady z tohohle etnika. No a ono se to opravdu tak jako všechno podařilo. Když jsem se vrátila do Prahy, tak už o mě věděl ten ctirat Hemelík, který vlastně založil festival Evolution, a opravdu měl zájem a pozvat sem tady někoho z téhle zajímavé skupiny Indiánů z Kolumbie. No a takže já jsem vlastně tam tehdy udělala takovej jako docela podstatný krok a risk zároveň, protože jsem poslala, koupila letenku. Ono to bylo všechno trošku složitější, ale to nebudu zabíhat do podrobností. Zkrátka jsem koupila letenku člověku, kterýho jsem viděla, dejme tomu, 3 dny. A jak si jsem jako spolíhala, že přijede, že to vezme vážně, že ví vlastně, co se od něj požaduje. Samozřejmě mě v tom pomáhala ta Kolumbijka, která mě s ním seznámila, ale i tak jsem si nebyla do poslední chvíle jistá, jestli se to všechno podaří. A tady jsem mezi tím musela zajistit nějaký prostory na uvedení ho do povědomí Čechů, kteří se zajímají o nějaký spirituality a o život na druhém konci světa, Indiány. Takže s tím byla poměrně dost velká práce a Indián trval na tom, že chce přijet do Vídně, nebo respektive já jsem koupila letenky do Vídně, protože to bylo ekonomičtější, a poslala jsem mu i možnost z Vídně autobusem, což on jako se bál, že by to nezvládnul, takže jsme pro něj jeli do té Vídně autem, a já jsem celou dobu si jako přála, aby nepřiletěl, protože najednou jsem měla ze všeho strach. Bála jsem se, že to nezvládnu, že to prostě bude něco, čím si udělám obrovskou ostudu a že nepřijdou lidi a že prostě nevím, co jsem to, ale přála jsem si, aby nepřijel, aby to vlastně nebyla moje vina, ale jeho vina, a že bych se omluvila všem a tak dále. No, ale stalo se to všechno jinak, že jo, on tam seděl, vlastně jako byl vidět už na kilometry, protože všichni, to bylo někdy v únoru nebo v březnu, všichni byli tmavě oblečení, že jo, měli ty zimníky na tom letišti, tam prostě bylo chladno, a ten tam seděl na svém kufru, nebo myslím, že měl kufr,
v bílém oblečení, tak jak chodějí tradičně oblečený v té Sierra Nevadě, v té bílé čepici s těma dlouhýma černýma vlasama, měl ty močely a měl tehdy boty z pneumatiky. Ne, prostě byl, sice byl sníh, ale on přiletěl teda z té Kolumbie, kde bylo oproti Evropě samozřejmě mnohem tepleji, takže přijel v takových těch svých klasických botech, které dneska teda ty indiáni si vyrábějí, z pneumatiky a z kožených řemínků. No a takže prostě kostky byly vrženy, no a já jsem teda začala v tom duchu, co jsem si naplánovala a ono to ku podivu fungovalo. A všechno vyšlo. A dokonce, když tenhle indián, který se jmenoval Astrubal, mluvil vlastně o těch svých tradicích, zaujalo to poměrně dost lidí a několik lidí chtělo pomoct i finančně, protože když zaslechli, že vlastně pro Indiány je to nejpodstatnější získat zpátky svoje pozemky, získat zpátky svou půdu pro to, aby ji mohli chránit právě před těmi developery, před tím masovým turismem, před tím dolováním a těžbou, tak prostě mu dávali peníze do ruky. A jakože na ty pozemky, na ty odkupy pozemku. A někdy to byly poměrně vysoké částky. A já jsem říkala, pro boha, tohle to takhle asi nebude, to není dobrý. Takže když Strubal odjel, tak jsem založila nadační fond, který vlastně měl nebo má za úkol sbírat prostředky na pomoc indiánům vracet se zpátky na ty svoje původní, na tu svoji původní půdu. Založila jsem transparentní účet, aby bylo zkrátka všem kdo, koho to zajímá, možnost nebo umožnění se podívat. A opravdu po nějaké době se mně podařilo vybrat tolik peněz, kolik jsme měli v plánu na nákup pozemků právě v té oblasti Birua, kde byl jeden pozemek ke koupi od lidí, kteří tam pěstovali juku, kávu, ananas, brambory, avokáda a tuším, že i mango, a to se nejsem úplně jistá. Takže při další návštěvě Kolumbie jsme právě byli vybírat pozemky, které byly dostupné a které bylo možno koupit. To jsme udělali vlastně s těmi indiány z Birua, který nás pozvali do toho komunitního centra a tam se představili, tam vlastně odkryli karty a ukázali nám vlastně tu podstatu toho jejich zájmu nebo o co jim jde, ukázali nám, jak fungujou, jak žijou. A tam jsme si dali slib, který zněl, seženeme peníze na koupi toho konkrétního pozemku a to se nám do roka podařilo. Takže jsme rok na to přijeli do Kolumbie a měli jsme sraz s Indiány v Santa Martě, což je město, které vlastně leží právě ještě na březích Karibiku, kde to město je vlastně nejstarší město na celém kontinentu. Jo, to bylo město, které postavili Španělé jako první na tomhle území a jmenuje se teda Santa Marta. Je tam nejstarší katedrála taky na celém jeho americkém pobřeží nebo kontinentě. A tam teda jsme měli sraz s těmi indiány, což prostě nebylo tak jednoduché se s nima sejít, protože se stalo něco, oni se omluvili, že nemůžou, pak se začali omlouvat ty majitele, s kterými jsme se museli sejít, že? Když jsme měli peníze na odkup, tak museli jsme se sejít u notáře, takže oni to zase protahovali, že se jim to nehodí, že mají práci do pěti a my jsme měli u notáře být ve dvě. No zkrátka takový poměrně zvláštní výmluvy a my jsme jako tehdy si říkali, to snad není možný, že
se nám podařilo sehnat takové množství peněz a nakonec, když už to všechno máme pod střechou a chceme teda to realizovat v té Kolumbii, tak tam to vypadalo, že se to nakonec nepodaří a že to budeme muset lidem vracet. No to pro mě bylo teda neuvěřitelný trauma. Takže jsme jeli do toho Valledupar, protože Valledupar je vlastně na jižním úpatí toho pohoří Sierra Nevada. A tam jsme se nakonec až po několikáté sešli s majiteli. A tam se nám stala další jako nepříjemná věc, protože oni, když zjistili, že jsme to teda všechno jako ty peníze jako máme, tak najednou tu cenu zvýšili. Zvýšili ji tak, že bychom to nemohli koupit, protože prostě ty peníze jsme neměli. A tak já jsem opravdu jsem už jako říkala, tak tohleto, prostě tohleto už je poslední hřebíček, jako nic, nedá se jim dělat, budeme muset to. Ale pak mě to prostě nedalo a já jsem vlastně ještě jako před tím, než se rozloučíme, tak jsem jim měla takovou krátkou řeč v tom duchu, že jsem říkala, jak je možný, že místní lidi, kteří znají ten příběh těch Indiánů, vědí, co prožili za poměrně velký újmy a trpěli vlastně pod Španěli, potom pod Kolumbijci, že jo, pořád vlastně je někdo se snažil okrást o ty území a když potom se třeba snažili něco prodat, tak je vždycky zase zabožulili s cenou, nebo prostě měli vždycky nějaký problémy s tou majoritní společností. No a teď jsem říkala, no a jak je možný, že vlastně vy, kteří to všechno jako jste tady prožívali, tak nejste ochotni vlastně jim pomoct a tamhle někde na druhém konci světa, na úplně na opačný polokouli, jsou prostě v Češi, který navíc vůbec Indiány neznají, v Kolumbii nebyli, ale přesto mají ten zájem jim pomoct a pomohli vlastně nazbírat ty peníze, aby se teda tohleto podařilo. A tady jsou dva lidi, kteří vlastně to celé tuhletu snahu těch stovek dárců nebo desítek až stovek dárců chtějí zhatit. No a ku podivu to mělo velký efekt, protože tam prostě proběhla nějaká krátká řeč ze strany té paní k tomu svýmu muži a za chvilku teda řekli, že to vracejí zpátky a že to bude tak, jak to bylo původně domluvené a že teda se to zrealizuje. Takže to je takový příběh nákupu půdy v oblasti Birua. Tam se pořád vlastně pěstuje ta káva, kterou já vlastně, a to je další etapa, když vlastně tohleto už proběhlo, tak já jsem si říkala, no tak dá se Indiánům pomoct tady, pomoct jim vlastně splnit jim to přání, aby se mohli vracet na ty pozemky. Ale taky jedna z možností je jim pomoct ty peníze vydělávat. To znamená podporovat je a kupovat ty produkty, které oni pěstují anebo vyrábějí. No a vlastně založila jsem jako společnost, která tu kávu od nich kupuje a dováží sem a prodává pod právě značkou Aruacos, tak, jak se jmenují ty Indiáni. Ještě než se budeme věnovat tomu tématu kávy, mě by zajímalo, a myslím si, že i některé diváky, kteří koukají, v čem je ten kmen Aruacos zvláštní, v čem je specifický, jaké vědění vlastně všechno nese, protože vy se to i předtím naznačovala. Oni mají napojení přímo na ty prastaré kořeny a žijí na místě, který je srdce planety, tak to nebude jen tak, že jo? Oni říkají srdce světa. Jo? Srdce světa je to pohoří, kde žijí. Protože oni věří, oni mají samozřejmě svoje
víry. Oni věří v stvořitele, kterýmu říkají Serankwa, a v matku zemi, což je vlastně protipol toho Serankwy. To je ženský element, to je mužský element. Matka zemi. Matka země. A to jsou pro ně vlastně dvě veličiny, které uctívají. Pro tyhle Indiány, jakože i pro ostatní kmeny, které jsou v té Sierra Nevadě, je podstatný úcta k přírodě a taky rovnováha. Rovnováha energií. Takže tam je zajímavé to, že oni, když něco vlastně z té země vemou, tak tam něco jiného vrátěj. A jsou údajně, věřej tomu, že jsou stvořený tím stvořitelem, tím Serankwou, aby dohlíželi na rovnováhu ve světě. A to jejich učení vlastně je hlavně o té rovnováze. A oni se dívají a to je zajímavé, oni vidějí věci, aniž by nebo vědí věci, aniž by cestovali po světě. Oni jsou zakonzervovaní opravdu jako na tom místě, kde se narodili a kde žijí. A jenom pouze někteří vyvolení jsou takzvaní voseros nebo voseros, prostě hlasatele. Oni hlásí vlastně ty jejich vlastně poselství pro nás, kterým říkají mladší bratři, proto aby jsme se nehnali tak za tím mamonem a aby jsme víc se věnovali tomu nejenom tomu duchovnu, aby jsme nebrali, ale taky dávali a aby to prostě bylo v rovnováze, protože tyhle Indiáni vlastně věří, že všechno, co se teď děje ve světě, znamená hurikány, povodně, zemětřesení, všechny možné katastrofy jsou způsobeny a hlavně tou špatnou rovnováhou, nebo respektive vůbec nerovnováhou. No a to je třeba jejich, jako na tomhle oni vlastně opravdu trvají, že to jako je špatně a proto vysílají teda ty svoje posly nebo ty hlasatele, kteří právě jsou potom jaksi účastny na různých šamanských setkáních se nebo se účastní i při OSN různých konferencí o klimatických změnách. To je zajímavé, že tam většinou je člen z těch Indiánů Arawakos mezi s elitou z celého světa, která vlastně řeší tady tuhle problematiku, to, co chtějí, aby jsme se dozvěděli. Otázka je, jestli je posloucháme, nebo jestli si to z toho něco vezmeme, to už je potom na každém z nás, ale oni se o to aspoň snaží. Co je zajímavé, oni třeba nemají žádný písemný dokumenty nebo písemnosti vůbec. Oni si vlastně všechna ta moudra, kterýma vlastně oplývají, tak si sdělují jenom ústní formou, jako z generace na generaci, máma, dceři, dcera, zase svý dcery, dceři, tak a chovají se a vlastně žijí poměrně velmi podobně, jako žili třeba před těma 500 lety a dál. Oni vlastně tvrdí, že takhle, jak žijou, žili jejich předkové před 1000 lety. To znamená, oni si byli schopní, byli soběstační hlavně, si byli schopní pěstovat všechno sami a vyrábět své pomocí všechno z materiálu, který byl dostupný, samozřejmě jako všude jinde na světě. Ale všude jinde na světě už to vlastně nefunguje tak jako tady. Tady to pořád je, že si staví domečky z
kamenů, z klacků a z hlíny s přírodní střechou. Jo, něco takového jako tady takovejhle domeček, kde je prostě vchod, takhle sedějí kolem ty indiáni v tom bílém. Střecha je z určitýho druhu palmy, kterou suší a potom je sváží a dělají takový jako takový panely, který skládají na tu konstrukci dřevěnou a prostřed toho domečku je ohniště, na kterým si vaří jídlo. No, dneska právě díky tomu, že žijí v těch vyšších nadmořských výškách, tak nejsou schopni být soběstační jako dřív, když žili spíš na tom úpatí těch hor. Takže právě ta káva, kterou oni pěstují, je vlastně to, co je opravdu drží při životě, protože v těch výškách kolem 2000 metrů nad mořem a vidíš, oni žijou třeba nad 4000 metrama nad mořem. Tam už se toho pěstovat opravdu moc nedá, tam už chovají jenom ovce. Ale jinak v těch nižších polohách, což je kolem těch 2000 metrů, pěstují tu kávu a tu kávu potom prodávají a za ty peníze si kupují teda třeba sůl, kterou dřív měnili, že jo, s jinýma komunitama indiánskýma za zlato, protože tam oni rýžovali a těžili zlato, který mělo pro ně stejnou hodnotu jako sůl, takže měnili pytlík zlata za pytlík soli, že jo. To všechno je zdokumentováno. Vlastně to zlato pochovávali s neboštíkama, když zemřel nějaký ten kasike, ten jaksi představitel nějaký ty vyšší v té hierarchii, vyšší vrstvy, tak byl obklopený zlatem, že jo, v těch hrobech a toho se potom ujali i krátěči hrobů. A vlastně dneska, když jdete do muzea zlata, buď v Santa Martě nebo v Bogotě, tak většina těch exponátů je vykoupená od soukromníků a to znamená od vykrádačů hrobů, který na tom zbohatnou. No, tak to je další kapitola. V každém případě tady ti indiáni mají velké vědomosti třeba o planetách. Je zajímavý, že oni vědí i o souhvězdích, které nejsou vidět pouhým okem bez optiky a přesto indiáni ty mají pojmenovaný a vědí přesně, kde jaká hvězda leží, jak se jmenuje a prostě to jsou takový dost těžko pochopitelné věci a když tam právě přijeli astronauti, astrologové, tak nechtěli věřit, jaký mají tito indiáni znalosti o vesmíru. Že vesmír je pro ně hodně důležitý a vlastně oni i mají svoje specifické symboly a ty právě třeba ty indiánské ženy, které vyrábějí ty močily, tak vlastně vplétají tyhle ty ornamenty, které symbolizují právě třeba propojení s vesmírem nebo myšlení mužů, myšlení žen, pohoří Sierra Nevada nebo různý živočišní motivy, jako jsou zmije nebo jedovatý hadi, jako jsou kolibříci, jako jsou orly, tak vlastně využívají na ty svoje močely a vlastně předávají si tak vlastně vědomosti zase z generace na generaci, babička, matku, matka, dceru a takhle to funguje dál. Takže vlastně já, když jsem mezi těma indiány, tak člověk jako vidí, že opravdu k životu a ke štěstí toho je zapotřebí velice málo. Ale je to, co oni potřebují, je to zásadní a to je půda. Čistá půda, kde teče čistá voda, protože vlastně ty vesnice si vystaví někde právě u řek a u potoků, aby měli přísun vody. Takže voda, půda,
a čistý vzduch, tohle to vlastně jim stačí k životu. Všechno ostatní si dokážou už vyrobit nebo prostě směnit sami. No a mně se líbí, že existuje v dnešním před civilizovaným světem někde prostě skupina lidí nebo skupina etnika, kde platí ještě takový ty zákony, které dřív asi fungovaly všude jinde ve světě a my už jsme na ně zapomněli a tam to pořád jako běží a ty Indiáni jsou mnohem šťastnější a vlastně i ten Azdrubal, nebo opakovaně, který jsem jezdil do České republiky, tak vlastně několikrát řekl, vy máte opravdu všechno, veškerou se bohatí, máte tady obrovskou techniku a všechno, aby vám usnadnilo život, ale já na vašich tvářích nevidím vůbec radost, nevidím štěstí, nevidím úsměvy. A má pravdu, jako má, opravdu funguje to tak, že ty Indiáni jsou usměvavější a jak si z nich čiší taková jako pozitivní energie, ač teda ten život je mnohem drsnější, což jim nevadí. Oni jim nevadí déšť, jim nevadí sucho, oni vlastně žijou opravdu jiným způsobem a užívají vlastně nebo uznávají jiné hodnoty. Tak, ale nicméně, abych jako tady neříkala prostě, že jsem kde jako nějaký úplně blázen do Indiánů, ne. Já si myslím a jsem o tom přesvědčena a vím ze svých zkušeností, že jsou to stejní lidi jako všude jinde, jsou mezi nima bezvadný a přímý a kamaráčtí a milí Indiáni. A jsou mezi nimi taky Indiáni, kteří vlastně nejsou úplně fantastický, jako dělají i různé věci, které zasloužejí trest a taky mají svoji, oni mají svoje vlastně malé věznice nebo vězení, když někdo u něco udělá, tak ho zavřou do takový jako domku, který funguje jak něco jako u nás kriminál. Mají svoje soudce, mají svoji medicínu, jako všechno mají nezávisle na té majoritní společnosti. Takže chci říct, že jsou to prostě obyčejní lidi, jako všude jinde. Jsou mezi nimi dobří i zrovna tak jako špatní. Takže a já už za ty léta prostě už dokážu i během prvních minut poznat, jestli s tím Indiánem chci spolupracovat nebo ne. Protože podle tváře a podle gestikulace můžu říct, že poznám, jako, jestli ta osoba bude chtít jenom peníze, protože mnoho Indiánů samozřejmě to má tak, že slovo jako vděčnost se tam nepoužívá, protože mají pocit, že všechno, co pro ně bílí dělají, jako by mělo být automaticky, že jsme jim vlastně něco dlužni a oni to prostě berou, aniž by za to museli děkovat. Tak to takhle by nemělo fungovat. Alenko, já bych vás vydržela poslouchat ještě dlouhý hodiny, ale bohužel se nám neúprostně čas chýlí ke konci. Měla bych ještě na vás otázku, protože my jsme se spolu už předtím tak nějak povídali a vy jste vyprávěla o tom, jak oni tu kávu pěstují, že to je vlastně celé, od semínka až po sklizeň, celé takový jako duchovní obřad. Dokázala byste ve stručnosti, v krátkosti to popsat, protože myslím si, že někteří diváci budou chtít kávu vyzkoušet a ochutnat, aby vlastně věděli, že to není nějaká obyčejná káva, ale že to je posvátný dar. No, je to, pro ně je to opravdu jaksi možnost přežívat. Oni to tak tvrdí, že prostě káva je
že jedinej vlastně dar, který dostali, aby mohli přežít a kterým můžou vlastně fungovat. No, je pravda, že oni vlastně samozřejmě si předpěstovávají sazenice, které se potom sázejí mezi stromy. Tam je důležitý, že plantáže, když se řekne plantáž, tak si člověk představí něco jako rovný pole a prostě tam je, no jako plantáže s bavlnou, že jo, takhle ne, plantáže tady v Sierra Nevadě, to jsou vrcholky, to jsou hory a svahy. A v těch svazích se sází ty rostliny, ty sazenice těch kávovníků mezi stromy, mezi pod původní stromy, do stínu původních stromů, takhle. To je strašně důležitý pro ten vývoj té kávy, protože ten stín vlastně chrání ty kávovníky před žhavým sluncem ve dne a naopak ty kořeny stromů vlastně zadržují vláhu. Takže ty rostliny vlastně jsou chráněny i před silným sluncem a naopak teda před vyschnutím. Tam je to tak, že díky tomu, jak ty hory mají prostě hluboký údolí a vysoký pohoří, tak se tam jsou velký rozdíly mezi teplotou denní a noční. To znamená, že v ráno vlastně se z těch údolí stoupá pára, která se mění v oblaka a která vlastně večer padá z dešť, jako se přemění na dešť a padá zase zpátky a zalivá ty keře kávy. Takže to funguje velmi blahodárně právě na tu kávu. Káva v Sierra Nevadě má ještě další výjimečnost, protože tam na ní působí vlivy. Za prvý teda horský, což ale funguje i v dalších částech Kolumbie, ale zároveň vlivy toho mořského vzduchu. To nikde jinde není, to je opravdu zase jenom tam. Takže tam ta káva se sklízí pouze jednou ročně a sklízí ji vlastně celá rodina, celý rodiny indiánů chodějí a sklízejí si ty políčka, který mají vlastně v opatrovnictví a dávají to vlastně za tu vesnici je vlastně jakoby taková kooperativa, kde se vlastně vykupuje ta káva od těch jednotlivých rodin a ta se potom zpracovává mokrou cestou. Vyberou se tam ty špatný zrna a ta káva se suší zase na slunci, ale pod takovou jako sítí, aby ty zrnka nebyly spáleny. No a potom se teda sváže, když jsou vysušený, když mají nějakých pod 11% vody v tom zrnu, tak se považují za vysušený a pak putujou teda v pytlích na mulách do údolí, kde je vykupujou obchodníci. No a ne vždycky ty obchodníci kupujou za férové ceny, takže když vědí, že třeba úroda, kdy ty indiáni nemají, špatná úroda, kdy ty indiáni potřebujou nakoupit hodně jídla, tak vlastně jim nabízejí místo peněz třeba za pytel kávy, pytel brambor. Jo, to znamená, že vlastně je přinutěj, že to koupějí velmi, nebo to obchodují velmi nevýhodně. No a já jsem vlastně chtěla říct, že já tu kávu kupuju za férové ceny, proto aby jsem těm indiánům pomohla. Nikdy jsem nepřemýšlela o tom, že bych měla obchodovat s kávou, ale vlastně ta cesta mě k tomu zavedla právě díky ty návštěvy těch indiánů a když jsem pochopila, že to je vlastně pro ně důležitý, tak jsem si říkala, no tak to budu dělat, no vlastně co jinýho, že jo. Oni tam těch
plodin na obživu toho až tak nemají. Další komodita, která je zajímavá, je kakao, takže možná, že v budoucnu budu taky vozit nějaký kakao, který pěstujou. Ne v takovém množství, ale přesto. A ještě možná ukážu. Mluvila jsem o těch močilách, tak třeba, aby si diváci mohli představit, tak tahle vypadají vlastně močily z ovčí vlny, kterou zase zpracovávají rodiny indiánský, včetně malých dětí, protože děti od malička jsou zvyklí, že napodobují všechno, co vidějí u těch dospělých, u rodičů, takže tím se učejí. To je vlastně způsob jako hry. Oni mají malý nože vyrobený ze dřeva, malý motičky a všechno vlastně, co vidějí, co dělají jejich tatínkové, maminky, tak vlastně oni se takhle učejí. No a proto oni vlastně někdy ve 13 letech jsou schopní už uvařit jídlo, připravit vlastně pro spirituální oheň, pro ostatní. No. Nakonec nám to dokázali ty indiánský děti v Amazonii, když tam spadlo to letadlo nedávno, tak těžko si představit, že by někdo v Evropě přežil tolik dní jako ty indiánský děti. Že jo? Já vám moc krát děkuju za skvělé informace. Dokázala jsem si díky vám představit, jak to tam vlastně funguje. Myslím si i, že jsme otevřeli trošku takové téma, které řešíme i s deštnými pralesy a zároveň i u nás, protože developeři obsazují obrovská území a držíme vám palce, moc vám faníme. Všechny od nás pozdravujte. A milí diváci, kdyby vás zajímalo toto téma, tak film Aluna nebo dokument České televize Naděje pro Arhuaky by vás do toho mohlo trošku více vtáhnout. Držíme palce celému vašemu týmu. Můžu ještě něco dodat? Ano. Jsem ještě nezmínila jednu důležitou věc. Vlastně my teďka se snažíme pomoct jedné vesnici v Sierra Nevada na tom severním pobřeží. Pohoří, na tom severním úpatí blízko Karibiku, kde bychom chtěli vlastně jim pomoct překonávat jednu velmi nebezpečnou a divokou řeku, takže postavit takové jako přemostění. A k tomu nám budou zapotřebí peněz, takže kdyby někdo měl zájem pomoct, anebo se nějak účastnit, ať se ozve přes naše webové stránky a jinak, kdyby někdo chtěl finančně pomoct, tak samozřejmě transparentní účet, který je na našich stránkách nadační fond Arhuacos, bychom byli vděční za každou podobnou pomoc. Určitě. Tak, držíme palce, dejte vědět a klidně pak pošlete fotky z akce, jestli se podařilo. Výborně, moc děkujeme.